Dobrý den, jmenuji se Alena Homolová a dovolte mi, abych vám dnes představila výrobní areál v obci Skryje. Pojďte za mnou. Obec Skryje leží v malebném údolí uprostřed krásné přírody, kde lišky dávají dobrou noc. V části Mezibrodí se nachází areál textilní výroby a funkcionalistické rodinné domy od architekta Bohuslava Fuchse. Tradice textilní výroby ve Skryjích sahá do roku 1932. Navrhovali a vyráběli se zde patrně nejlepší bytové doplňky a umělecké předměty v tehdejším Československu. Nynější areál se rozkládá na pozemku o rozloze 23 153 metrů čtverečních. Naleznete zde například administrativní budovu, ptalcovnu, vzorkovnu a sklady. Je zde obrovský potenciál a mnohostranné využití pro podnikání. Pokud vás moje nabídka zaujala, navštivte webové stránky www.arealskrye.cz.